Zdravím všechny pařny, tady je Michal Budast a vítejte u dalšího dílu z mé série Hry zdarma. A dneska tady máme věcičku, která se jmenuje Relic Hunters Zero. Možná jste o tom slyšeli, je to na Steamu, je to úplně zadarmo a je to něco na způsob Nuclear Throne, Isaac a podobné ty věci, které mě baví. Takže jsem si říkal, že bude ideální, abych na to udělal video. Tak se do toho pustíme. Je to vážně zajímavé, je to spíš podobnější Nuclear Throne a Teddy Terror než Isaacovi, ale uvidíte sami. Takže můžete si tady vybrat nějaký postavy, samozřejmě nám ještě všechny odemčený. Začneme u Jimmyho, protože to je takový ten standardní, průměrný úplně na všech frontách a je to to, co byste čekali. Pohybujete se VASD a střílíte levým čudlíkem. Postupně získáváte různé zbraně, které si odemykáte, abyste je mohli používat třeba hned na začátku toho ranu. Takže já si vemu tady tu zbraň, protože ta je lepší. Můžete si tady přeměnit i postavy, kdybyste chtěli. Odemykáte si tady různý checkpointy a podobné věci. Je to relativně standardní. Jo, dokonce kdybych chtěl, tak si můžu koupit druhou stage, ale já vám ukážu ten začátek. Máte tady tutoriál, máte tady všechno. Máte tady i takzvaný relics, který musíte pozbírat, abyste jakoby splnili tu stage 1, nebo aby se vám odemkla, vidíte, máme tam 3 z 11, takže musíme se dostat na 11. Já si přesně nejsem jistý, k čemu ty reliky jsou, ale vím, že je máme sbírat, tak je budeme sbírat a začneme tady stage 1, protože proč ne? Ten design se mi opravdu líbí. Můžete tady i sprintovat, když podržíte Shift nebo Space. Samozřejmě můžete si měnit zbraň, jak se vám zlíbí. Můžete házet granáty, kdybyste chtěli. Můžete zaměřit pravým čudlíkem. Protože ty zbraně nejsou moc přesný, jak si můžete všimnout. Lítá to všude možně. A když zaměříte tímhle s tím, tak vám to garantuje, že vám to poletí úplně přesně. Samozřejmě tam vidíte i range, na kterou to došáhne. A podle toho se můžete řídit. Ale když zaměřujete, tak jste o něco pomalejší. Což samozřejmě může být problém. Vidíte? Po té lajně to běží relativně rovně. A pak až to z ní odjede, tak to jede úplně kamkoliv. A taky máte štít. Jo, to znamená, že hned tak nebudete ztrácet životy. No, já radši budu používat asi tady to, to mi přijde lepší. A velice důležitý aspekt téhle hry je uhybání a schovávání se za překážky. A taky hlídání si nábojů. To je taky důležitá věc. To je jo, to si možná měl sbírat. Tady bounty, což jsou peníze, tak tady si potom můžete kupovat něco v obchodech. A když všechno zabijete, tak se dostanete do dalšího levelu. Taky, když zmášnete dvakrát šipku nějakým směrem, tak můžete udělat takovejhle dash, což je taky dobrý. Je to spousta aspektů z nějakého FPSka, z nějakého first person shooteru, je aplikovaný tady na tu věc, což se mi líbí. Já mám rád, když můžu běhat rychle, když můžu uhybat a podobný věc. Samozřejmě chci se na to trošku zvyknout, protože u takovýchhle her většinou to nebejvá, takže s tím moc nepočítám, že by tam něco takového bylo. Ne, sakra, já už ztrácím životy. Musím si zase nechat zregenerovat štít. Možná bych jim tam mohl hodit nějaký granát a všechny je zabít. Koukám, že je to všechny moc nezabilo. Ale to nevadí. Ta hra je samozřejmě extrémně nenáročná. Jak jste si možná mohli sami odvodit. Víte co, já si místo toho tady vemu brokovnici. Tak, brokovnice je fajn, brokovnice je dobrá. Ten štít tomu dává taky zajímavý aspekt hry, protože většinou budete mít tendenci, když se vám ten štít vyplejtvá, tak se někam budete chtít schovat. Bum! Haha, za něco. A tudíž je to taky trošku takový jakože i taktický, jo? Že to není jenom prostě, že někam běžíte a snažíte se někoho zabít. Jako samozřejmě, že někam běžíte a snažíte se někoho zabít. Ale trošku musíte i malinko taktizovat, uhybat a podobné věci. Relic Detected. Tak teďka to je ta zajímavá část hry. Vy budete mačkat Ečko a on se vám bude měnit zvuk. Podle, nebo ne,
zajímavá část hry. Víte, jak to myslím? On se vám bude měnit zvuk podle toho, kde ten relik je. No tak, kde jsi? Tady už nic není. No, myslím, že musí být někde tady. Ha, tady. Našli jsme ji. Tak, teď ji vykopeme. A tada, máme další relik. A teďka už nám chybí odemknout jenom poslední kousek. Já myslím, že tady to jsem nechtěl. Takže uvidíme, jestli se nám to podaří tenhle rán. Ještě tady máme nějaký granáty, který bych si rád doplnil. Jako rád bych si rád doplnil i životy, ale to se pravděpodobně nestane. Nevadí, jdeme dál. Stage 3. Abych se přiznal, samozřejmě ještě v tomhle nejsem úplně zběhlej, zas tolik jsem to nehrál. Nicméně pevně věřím, že vzhledem k tomu, že je to zdarma a že je to relativně oblíbený žánr hry, tak by se to mohlo poměrně slušně rozjet. Tak kde jsou všechny nepřátelé, sakra, zvlášť vám by se to mohlo líbit. Když samozřejmě máte rádi Isaaca, Nuclear Throne a podobné věci, tak není jediný důvod, proč by se vám nemělo líbit tady to. Se mi rozsekal. U brokovnice samozřejmě hrozně dlouho trvá, než se nabije, takže si na to musíte dávat trošku pozor. A já ty červený zabijím brokovnicí nejradši, protože ty červený vás jenom jakože chargeujou. Jo, nestřílej po vás a z brokovnicí je nejlepší dostat se blízko k nepřátelům. A k jakým nepřátelům je lepší se dostat blíž než k těm, který nestřílej, samozřejmě. Takže proto rád s tou brokovnicí zabijím přesně tady ty, který nejsou úplně zas tak nebezpečný, když se k vám přiblíží. Potom už co jednou chargenou, tak nemůžou chvilku znova chargenou zase, že jo. Haha. Local wildlife is very friendly. Glad you find that out first. Tak, to jsme zabili relativně jednoduše. Tenhle mám rád. Ten je poměrně easy. Doplníme si granáty, doplníme si nějaký ammo. Tak, získáváte různý druhy nábojů. Máte light, medium a heavy. Medium je třeba na tu brokovnici. Light je podobná tady na tu útočnou pušku. Tak, teďka máme light ammo plný, takže možná bych jí měl plejtvat trošku víc. Taky tady samozřejmě můžete získat i životy, jak jste viděli na začátku, že tam byl jako medicínská krychlička nebo něco takového. To by se mi teďka docela hodilo. A tady máme obchod. Ammo. A nebo štít. Já nevím, co dělá štít. Podle mě tam you can now start with overshield. Takže se mi to odemklo a tudíž s tím můžu začínat run. To je docela dobrý. Víte co, já si koupím ještě tady to. Tak, medium armor. Aby jsme měli co nejvíc nábojů v brokovnici. Protože se mi dost často stává, že v brokovnici mi náboje dojdou. Tak, overshield to je dobrý, 90. To se nám bude hodit. A tady na ty je lepší tady ta assault rifle. Tak opatrně. Se mi zdá, že jsem ji neměl nějak nabitou. Umřete. Tak, ono se tak nějak jako relativně dá s ní střílet i na dálku. Což je dobrý, ne? Jdi pryč. Plesk. A no tak, tenhle je nějaký nesmrtelný. To se mi nelíbí. Ani nevím, jak se ty nepřátelé jmenují, samozřejmě, jak říkám, že jsem tu hru zas tolik nehrál. Tak, tomuhle budeme říkat Digbat. I když vím, že to není Digbat. Hop, ještě nám naštěstí nějaký shield byl, takže já si myslím, že si teďka můžu dojít tady pro medium ammo a trošku si ho doplnit. Jako nemyslete si, že ten štít to udělá, další overshield, že ten štít to udělá jednoduchý, jo. Ani omylem, nezapomeňte, že teďka jsme tady na začátku ještě pořád a už docela dostáváme. Tak, tohle byl úplně parádní granát. Ty granáty se mi opravdu líbí. Jo, tady to nechci, to je crude pistol. A můžete granáty házet přes překážky, jak jste si všimli. Mohli všimnout. Což je úplně super. Protože si akorát stoupnete za zeď někam. A pak hodíte ten plesk. Haha. Pak hodíte granát. Což je docela dobrý.
Tak, teďka máme šanci si nabít, získat nějaký light ammo pro tady naší assault rifly, pro naše útoční džíny. Já se jenom kouknu, že jsem tady nic nezapomněl, nevypadá, že jsem tady nic nezapomněl, tak můžeme jít dál. A tady to je oprus, protože se přesto nemůžu dostat, nevadí, tak to rozstřelíme brokovnicí. Tak, můžu si tady to vzít? Jo, můžu si tady to vzít, nevím, proč to bylo tak jako divně zašedivělý. Overshield max, jo, takže máme maximální overshield. Tady do toho, když vystřelíte, tak ono to eventuálně vybouchne. Takže, dobrá, tak jako nemůžete přestřelit, teda přehodit tady tu zeď. Můžete přehodit ty jenom zeď, kterou můžete zničit. Vidíte, tohle jsou brokovnicovací ty paní. Tak se snažili jít co nejblíž ke mně, aby mě zastřelili. To jim je podobný. Tak, ale já jsem se zastřelit nenechal. Tady digbati. Já nevím ani proč jim říkám digbat, protože to není digbat. Ale vypadají hodně podobně. Podle mě. Fuck. Granát, co jsem já zjistil, vás zabije na jednu ránu, takže si na to dávejte pozor. Nehledě na to, kolik máte čeho. Možná je tady nějaký item, který vás chrání proti výbušným věcem, ale já jsem ho ještě nenašel. Taky bych docela rád nějakou... Pojď, já budu tady a oni na mě moc nemůžou. Teda jenom trošku na mě můžou. No, tento do mě šije. Tak. Samozřejmě, za chvíli, když začnete znát ty nepřátelé, tak už si můžete všimnout, že tady ten má určitou salvu. Tu vystřelí a já potom k němu můžu naběhnout a zabít ho brokovnicí na blízko. Takže, jako každá hra, taky samozřejmě musíte trošku znát, s kým máte tu čest. Tady to nechci, samozřejmě, protože brokovnici už máme. A všichni jsou mrtví. Všichni jsou mrtví, Dave. Tady nebylo moc těch, moc žádných boxů s nábojem ani podobnýma věcma. To se jim moc nelíbí, no nevadí, jdeme dál. 2-3. Tak fajn. Boom. Bohužel to nezabilo tam ty všechny, co jsem chtěl, který by to zabilo, a to nevadí. Nová zbraň. Tak si ji vezmeme místo naší assault rifle. Uvidíme, co to dělá. Jo, to je submachine gun. To prostě bude střílet. Tak jo. Tak. Abych to zabilo co nejvíc. Multikill jsem dokonce dostal. Takhle dobrý jsem. Tady ty klece moc nemám rád, teda, abych se přiznal. Ty jsou pěkně otravný. Shit. Já nemám granát. Sakra. Můžeme zabít toho... Okay, toho divnýho. Tak, máme na ní submachine gun, který sice střílí pořád a docela rychle se nabíjí. Nicméně má tak velký fire rate, že strašně rychle ten jeden zásobník vyplejtváte. Tak, dobrý, ale to já mám radši. Konečně umřel. To je taky dost nepříjemný. A spousta věcí, to se mi líbí. Náboje jsem potřeboval, tak. Je to takový, samozřejmě, submachine guny SMGčko, což určitě všichni znáte. A je to podobný jako v Nuclear Throne, když seberete SMGčko. Taky to je hrozně náročný na náboje. Tak, dobijeme. Tady máme, myslím, nějaký heavy ammo, což si úplně nejsem jistý. Co to je? Heavy pistol. Heavy pistol, OK. Ta je pravděpodobně na heavy ammo, bych typoval, že jo? To je první heavy věc, kterou mám. Proč to mířilo? Tak šíleně divně. Víte co, zkusíme, je to nová zbraň.
tak proč ne? Je to taková, takovej sniper. Jo, a koukám, že už nám v tom došly náboje pomalu. Tak já možná radši zůstanu u toho SMGčka. Protože o heavy náboje je docela nouze. Jo, já tady to nemusím rozbíjet ani. Aha. To je dobrý vědět. To je tam jenom, kdyby to pravděpodobně jakože rozbili nepřátelé. Že bys to vzal místo brokovnice? Ne, necháme si brokovnici, ta je pravděpodobně bezpečnější. Can't face the command without serious firepower and some relics. Tak to já moc serious firepower nemám teda. Ale zkusíme to změnit. Co to je? To je nějaká ta silná zbraň? A co je tady to? Relic piece unlock, já sakra! Já jsem myslel, že to možná bude ta relic, kterou potřebujeme. Ale evidentně to vůbec ta relic, kterou potřebujeme, nebyla. No nevadí. Nedá se nic dělat. Tak, konečně si tady doplním nějaký životy. Což jsem potřeboval. Taky jsem dostal, myslím, nějaký náboje, jakože od cesty. Což je fajn. Plesk. Jak to, že jsem ho netrefil? Tady je hroznýho bordelu všude. Hroznýho bordelu. Bomb, ammo. A možná budu víc používat... No, tady na ty použijem brokovnici, co si budu nalhávat. To jsou moji nejoblíbenější brokovnicováči. Overshield maxed. Já chci ty bomby, ale. Tak, žádný overshield, ten mě teďka moc nezajímá. Ne, já ho netrefil. Sakra. Wow. Já je můžu zastřelit až teprve, když jsou na zemi. Tak je zastřelíme, když jsou na zemi. Žádný problém. Tak co, bude něco? Ne. Nic nebude. Prostě umře. Poddal se. A já jsem ho zabil. Tak to taky doplníme. Začíná nám docházet medium ammo. Budu muset někde splašit. Každopádně, kdybych vám měl říct názor na tuhle hru, tak je to pěkný. Nejsem si vůbec jistý, v čem je to inovativní, jo. To je můj jediný problém s těmahle hrama, který jsou podobný jako hry, který už známe. Zase na druhou stranu to má věci, které ostatní hry nemají, jako sprint, dash, štít a podobné věci. Takže asi samozřejmě nějaký novoty tady najdete. Hlavně ten štít, ten se mi opravdu líbí. Já mám rád, když je něco, co se mi regeneruje. Tak, hop, a já se o to nemusím moc starat. Zase možná to tu hru dělá moc lehkou, ale co já vím. Aspoň se jí naučíte rychle. Což se samozřejmě určitě taky někomu bude líbit, že jo. No tak. Zabij ho. A zabil mě granát. Ach jo, no, jsem se do toho moc pustil. To se dalo hrát ještě dál, ale já si myslím, že na ukázku vám to pravděpodobně stačilo. Takže kdybychom se podívali ještě sem, máme tady něco vodemknýho, dokonce si tady můžeme vzít nějaký náboje na začátku. Začínat s tím overshieldem, což je pěkný, doplnit si nějaký bomby a vzít si tady. Takže postupně, jak si budete odemykat ty jednotlivé věci. Já myslím, že když si to koupíte v obchodě, tak se vám to odemkne. Aspoň to jsem to tak jsem zjistil, protože jsem si koupil overshield v obchodě, koupil jsem si i náboje jednou v obchodě, bomby taky myslím a tady tu zbraň taky. Takže jak si to budete kupovat v obchodě, tak se vám to pravděpodobně bude odemykat i tady, jo, na začátku, v tomhletom. Nicméně stage 2, to je akorát, že jo, že si zkrátíte cestu, že se tam dostanete rychlejc, jak to tak většinou v těch hrách bývá. Víte, to fungovalo to taky ve spelankách, že prostě jste si něco odemkli a mohli jste si zkrátit a jít do stage 2. Kam my už jsme se dostali, my jsme byli nějaká, možná už jsme byli i ve třetí stage, protože si ji můžeme koupit
Těžko říct. Každopádně tohle je Relic Hunters Zero. Na Steamu je to úplně zadarmo, takže to tam můžete stáhnout. Máte asi 60 mega. Takže vám to bude trvat doslova 2 minuty, než si to stáhnete. Většině z vás, pravděpodobně. Zkuste to, je to docela fajn. Nezapomeňte hodit like videu, jako obvykle, pokud se vám líbilo, i když třeba lajky normálně nedáváte, tak tam klikněte šoupnout, tak mi dejte odběr. Pokud chcete vidět víc videí ode mě, jak třeba na herním kanále, tak i na mém vlogovacím. Já vám moc děkuji, že jste se dívali a uvidíme se příště. Mějte se.